Takže čau lidi, vítám vás v dalšího videa a dneska to bude takhle Skyo Minecraft Pocket Edition. Čau. Jmenuje se Nečum Vogo. Helaj. Tak jdem kudy, tudy nebo tam tudy? Tady. Tak jdem na to. Město totiž se omylem vyplo. Tamhle. Nebude něco tady. Nemáme jít tamhle, já vím. Máme. Marta. No, a jdeme hledat diamanty. Pojď se kouknout. Železo vidím. Pojď. Ty jsi kreten. Kamo, no teď se mi to zase laglo. No do prdele. Máš mé věci. Jo, mám krumpáč. Máš meč. Ale já neměl důležitý věci. Já měl jenom železný krumpáč, železný Pojď, jo, meč. mám No, meč. do Mám prdela, meč. vole. Hej, mám meč. Lidi, počkejte. Lidi, jsem zpátky, ale počkejte, já jenom dojdu za Kajou a zvu se, zatím čau. Lidi, teď jste měli slyšet tu hlášku. Tak já. Taky Kaja, on tam má tmu, ne? On tam má tmu. A on, ježiš, to je kompas já. A on. Ne, A já a on, ty tak ne, rozhodňuji. a já, ježíš, není to tma, tady kompas nemůže být jen tak položený a on. Aha, tak to víte, jaký jsem vůl. Jaký jsem odsaz. Ne. Jo, dej mi ty věci. Zase. Ne. Zase. Ne. Meč? Máš to tam použitej. No, dej mi ten normální. No tu ten, ale tady jsou oba použitej. No a dej mi ještě ty torčky. Torče nemám. Aha, tak nic. Tak. Hej, tamhle! Červený! Tam, jsem tam. Červený budou diamanty. Málem jsem vole. zemřel. Ne, ty červené věci. Redstone. A ten moje- je modrý. Hej, ty vole, osviť to. Já nemám ty torčky. Pro ně jdi. Ježiši, tak tam, já nemůžu chodit. Jak se to Ty vyrábí? krve, já pondlem. Takže já vezmu za tohle sto. To uhlí beru a jeho tady fakt nadspánu. Ty to cítíš furt? Kámo, pojď sem, tady toho je, pojď mi pomoct s tím uhlím. Ty pojď za mnou. Pojď mi pomoct, tady toho je, ale fakt totálně. Tady taky, ale nevím, kde jsem. Kde jsem. Já vím, kde. Co je tady věc? Já přemýšlím, že si udám že to zlatý ten krumpáč, ale to ne, já budu šetřit. Jak to radí? Nevím, kde jsem. Ježíš, seš tady. Pojď sem. Jsi to tam tak líbí. Okolo tebe líce expy. Kam ty jsi nějaká kouzelná víla, ne? Pojď za mnou. Můžeš mi vylézt? A jak? Kam se? Ty vole! What the fuck, co to je? To není ale to červený, já to jdu vykopat. Je to červený. To je nic, jo je. A černý, ale uhní. Uhní říkám. Je. Tak, máš to. Já prostě budu rozsvítit. Ty vole, říkám rozsviť. Ale já nemám torčky. Pro ně Máš dí, dřevo u sebe. pro ně dí, jsem slepej. Máš u sebe Hovno, vidím ti pro ně. Ne, ale tady vidíš, ne. Zlato. Přehlídnej zlato. Tak to přelí na každý, vole. To nechce být extrémní boháč. What the fuck? To se mi líbí, nech mi tam nějaký, vole, čubku. Teď to je všechno naše, já už to vykopal. No, tak to tě jdu zabít. Ježiš, jdu, Mám prdele. prostě zlatý máš, vezmu si to. Ježiš, nech To mě. nevrátím. Nech mě. Nevrátím, bum. Ne, já ti něco dám pak. Ale teď ne, nech mě. No, máš štěstí. Jak vyhrožuje. Jenom aby jsem ti dal zlato. Jak se teďkom dostaneme ven. Já vím jak.
Jenom vylezeš takhle. No. Potom je zdravý jako ryb. Já jdu třeba tudy, já už jsem nahoře. Čekej, pičo. Hledám rybu. Hej, drž hubu, taky ty, drž hubu píčo, lidem kočky, nebo jak to bylo. To vystříhnu, to tam dávat nebudu, co spí a z těch Prostě to umíš. Kam jdeš? Nevím. No, ale železo. Ty vede jsou ty debilní diamanty. Nevím. Já jdu zpátky, možná jsme něco přehlídli. Kdyby jsi mě půjčil, co? Kolik mám zlata? 5. 5 zlatíčka mám. Natáčíme 5 minut teprv. Já už jdu zpátky. Ty vole, tady je toho uhlí, ale to my nepotřebujeme. Uhlí já mám 20 u sebe. Martě, No. tak se vrátím. Já ti jdu naproti. Jo, dobrý, jsem tu. Ty vole, nevím, jak se mám dostat za tebou. Kde jsi? Tady, čekej, stůj na místě, tady. Čekej, ještě stůj. Já vím, kde jsi. Jsi tady, Vidím pojď. tě. Teď zase musíš vlézt tohle. Sem. Dívat na to sem. Prostě tam dojít. Tak sem. Pak tady sejdeš. Pak tady sejdeš. A pak tady je tohle a tady jdeš tam nahoru. Co je ještě nahoru? Já jdu teda. Já myslím, že chceš najít diamanty. Ty najdu až díl, já jdu spát. Dnes myslím, že je noc. Au, to bolí tě. No, do prdele, vole. Ču na to. Martě, válek. Koukni se nahoru. Máš to taky? A já nemůžu dál. No, ty projdeš normálně. Do prdele jídlo. Ty jsi se zabil? Ne, ale odpal se jdu znova. Chápeš, že tam nebudeš mít věci? Budu. Mám je. Konečně to není laglý. Mám to zlato. Mám všechno. Jestli budu mít laglý ještě teď, tak se zabiju. Tak čo? Už nemám to laglý. Jestli zapadu si díry. Já to se pak kouknu na videu. Jídlo. Tady není jídlo. Hovno. Ještě, že mám já jídlo. Minion. Já si Ty vole, nemám jídlo. Jedu na jídlo. To. tak nějaký polo. Tam na tebe to nějak leze. To víš, to je z toho piškotu. Já vím. Dík slepice. Kamo, ty zabíjíš slepice jenom kvůli jídlu. Ty jsi ale spjosťák. Dík prase. Kamo, ty jsi ale spjosťák. Proč prase to? Ty jsi debil. Víte, proč prasata umí běhat. Kamo, ty jsi ti jedno slovo, nepochopil jsem tě. Tak víte, proč prasata umí běhat. No to mě ho vyndej. Mám hlad.
Mám jídlo. Moc na to nestratil. Kam jsem jít ovce? V angličtině. This is... to je na tom vtipnýho. This is penis. Hej, víš, jak to, se směl Lukáš Karas, za každým slovem dikce jakoby směl takhle. 10 minut už natáčím. Ty vole. This is penis. Kamo, že se ztratil. Lukáš je šípeř, je takový ty druhý. Že ty se ztratil. Zatím ne. Zatím. Já bych šel třeba. Jedno jídlo. Víš, kam ty jsi třeba nezašel? Tam, hele, už vidím kuřátko. Já beru na Já něj... vidím bů. Co? Bů. Co to je za zvíře? Tuto, hele. No krávu ne, ty neumíš vyjmenovat K-R-A-V-A. Ne, protože to je prostý slovo. Jsi ty normální. Tam na tebe už to fakt leze. To víš, co je z toho piškotu? Dát ty. Já už nemůžu ani sprintovat. Proč jsi marlo nažranej? No, přesně. Kam Prase! Máme mrtě těch červených. A máme pěkný dům z toho z trávy. Strávy. Marihuany. Co čumíš? What? Chápeš to, Kájo? Koukej, já někoho zabiju. A koukej, hele, jdu zabít tu ovci. A koukej, mě se ještě nerozbil meč. Koukej, ani trošku, koukej. Hele, teď jí zabiju a hele. Vidíš? Mohu v celku. Jan, ty vole, já ne. Se ze mě dláš prdel. Kájo. Jdu přijít domů a jdu papat. Ne, to se mi nevěděl. Hej, polamal jsem mraveneček, ví to celá oboda. O půlnoci zavolali mravenčího doktora. Kamo, že ty si něco dělal z toho zlata? Oblečení. Kamo, máme jenom 6 zlata. Ty jdi těžit. No, sedí sám, díži. Já jsem pěkný, co? No, vole, Ty jsi s tím mečem pěkným a krumpáčem. Debil. Já. Prostě. Přece já si A teď se jdu ztratit a zabít. Prostě musí Já jdu vyplývat točit, zlato. Tak, takhle jdi 14 minut. Lidi, tak to by bylo všechno pro tohle video. Snad se vám to líbilo. něco řekni, Nezapomeňte máš dát like, odběr prdnout si. a čau.